AES 7 takže latex, nevím, fucking nepomenstečně. A teďko tu latex je majitel a já taky jako venděkem, takže má si stěžovat, že tu jenom tak nechtu. Zánoší, to je tu nedělala, to nevím. Aha, moc to nevěděla. Já vítám, máme hlasy, a to tam sežena, to sežena. A jdem. Tak to je... Je to pravdu! Ale co to bude pětiminutový video, kde já budu ukazovat tento server, ale to bude na pár dílů. Takže to bude jen taková ukázka 5minutová, možná i já mám předtextu, musím podpívat. Takže tyto by bylo z videa všechny a bude to jen na pár dílů. Ještě to je, ten s náma. Takže čus.